někdo tady nějak ti lidí, ti z vás, kteří předmět nemají zapsaný, tak klidně mohou chodit, pokud chtějí, také se můžou upisovat na prezenčku, ničemu to nevadí. Tím se dostáváme k hlavnímu bodu mé úvodní organizační řeči, totiž podmínka končení předmětu. První podmínka je účast na 75% tady našich diskuzních seminářů. Pokud je někdo z vás kombinovaný student, tak přednášky se nahrávají, budou v ISU a zhruba po polovině přednášek pak, pokud to budete takhle sledovat, tak přijdete na nějaký krátký rozhovor za mnou, popovídáme se o těch tématech a můžete takhle pokračovat dál. Nicméně to možnost, která se týká kombinovaných studentů, takže to z vás je prezenční, tak prostě chodit musí. Tou druhou podmínkou, která je pro všechny stejná, tak je vypracování eseje a rozprava nad ní. Rozsah eseje se ještě domluvíme v průběhu semestru. Nejde o to, abyste napsali nějaký jako filozofický traktát nebo nějakou hlubokou analýzu, ale spíše o to, abyste ukázali, že se na některou z probíraných problematik umíte podívat vlastníma očima a argumentovat o ní jaksi racionálně, nikoliv pouze emocionálně. Témata jednotlivých přednášek jsou vypsané v ISU, k předmětu je připojená interaktivní osnova, kde vždycky po skončení později s týdenním zpožděním byste měli nalézt video z přednášky a diskuze a potom samozřejmě materiály, které vám jednotliví vyučující poskytnou k těm předmětům, většinou budou nějaké prezentace, články a podobné věci. Tím se dostáváme k jakémusi zajímavému formátu tohoto předmětu. Vyučující jsme zde tři. Ten formát je takový, že každou hodinu učí dva z nás a každou hodinu ti dva z nás dávají nějaký jiný pohled nebo různorodý pohled na určitou dílčí problematiku. To znamená, že my tady se nesnažíme prezentovat nějakou objektivní pravdu, ale řekněme spíše filozofický pohled nebo naší snahu o reflexi té dané skutečnosti. To znamená, že tím, že se neshodujeme na řadě názorů ani sami mezi sebou, tak nevyžadujeme v žádném případě shodu názorů mezi námi a vámi, že to ani nebylo jako reálně možné. Takže skutečně jde o to, aby si každý z vás vyzkoušel tu svůj vlastní cestu poznání a studia tedy v oblasti filozofie informace. Pokud jde o literaturu, to je jedna z posledních organizačních věcí, tak tím, že někteří z vás nejsou filozofové, a myslím, že většina z vás není filozofů, tak jak jsme hledali nějakou cestu, jak vám to zpřístupnit, ukázat, povinnou literaturou v tomto slova smyslu je malá filozofie člověka a slovník filozofických pojmů od Jana Sokola. Pokud to nebudete chtít číst, tak nemusíte, ale je to taková jako pěkná příručka, kde se seznámíte se základními filozofickými pojmy, jazykem, který je každému přístupný. Myslím si, že je velmi pěkně psaná mé roční dceři, když jsem to četl, tak se to moc líbilo. Takže to ukazuje na to, jak je to stravitelný jazyk. Tady bych si dovolil poslat prezenčku, do které se prosím upište. Těch 75% pak zhodnotíme na konci. Jinak další literatura je doporučená, pokud vám tady někdo v průběhu těch přednášek dá něco ke studiu, tak si to můžete samozřejmě přečíst, je to předmět určený pro to, aby vy sami jste se něco dozvěděli, nechceme vás tady nějak jako šikanovat nebo vám dávat stovky stran čtení, ale abyste se skutečně jako naučili sami nad tou problematikou přemýšlet. Témata jsou tu na ISU, to znamená, že si myslím, že z organizačních úvodních pokynů je to vše a pokud se nepletu, tak začíná
tady kolega Jirka Stodová, takže já mu zapnu prezentaci, zapnu na projektor. A jinak formát těch hodin je takový, že na začátku jsou dvě přibližně půlhodinové přednášky, tady nás vyučující, a potom je prostor pro diskuzi s vámi, s námi. Cíl není, aby jsme se zhádali jenom my tři, ale aby jsme se zhádali všichni dohromady. To je, k tomu bychom rádi dospěli. Takže já to tady zprovozním a jinak předávám slovo.